Dobré odpoledne, vážení přátelé, vy, kteří mě teď posloucháte v tuto velmi časnou hodinu na tento pořad. Je to proto, že mne oslovil pan doktor David a s tím, že by tento týden ještě před naším setkáním rád udělal pořad, protože má spoustu zajímavých informací a pořad na celý týden byl samozřejmě zajištěn, takže jsem měl jedinou možnost přesunout pořad nad dopisy posluchačů od 17. hodiny, samozřejmě jenom do 18.30. A potom od 19. hodin se udělá pořad s panem doktorem Davidem. Tentokrát nebude u nás ve studiu, ale po Skypeu. A já si myslím, že všichni si chápete, že je ten, ta návštěva u nás tedy myslím po vlnách Svobodného rádia a pana doktora Davida, europoslance, velmi důležitá a že byste o ní neradi přišli. Tak proto tato změna. V první řadě bych chtěl, prosím vás všem říct, všem, kteří nás posloucháte, a budu to ještě tento týden opakovat. V sobotu, 12. září, se koná šestý sraz svobodného rádia. Je to sraz přátel, příznivců a rodiny svobodného rádia. Oficiální začátek je ve 13 hodin a bude netradiční. Většinou, kteří se tam byli minulé, tak jste viděli, že tam měli hosté projevy. Já bych letos rád ty projevy zkrátil na takové jenom pozdravení, protože si myslím, že hlavně všichni, kteří tam přijedete, tak byste si chtěli s těmi, kteří u nás vystupují, popovídat sami. A tak tam přijede ve 13 hodin Tomio Okamura, takže tento začne, jenom vás přivítá do mikrofonu a potom se udělá do dvou hodin volná diskuze právě s Tomiem Okamurou a s přítomnými hosty ostatními. Tepr, protože od, od, od ve dvě hodiny bude muset odjíždět na další akci, jak víte, je před krajskými a senátními volbami a Tomio Okamura nemá jeden jediný víkend volný až do voleb. A tak to bude tato změna. Dále se mě ptáte, a ptáte se i ostatních našich redaktorů, jestli se tam dá najít samozřejmě tam v té restauraci je to vyjednáno. Bude víc navařeno, budou mít víc větší zásoby potravin, no, jídel, jídel, protože se tam vždycky hodně lidí hmm, stravuje, přijde si tam na oběd, včetně mě. Protože já už tam chodím od 11. hodiny a od 11. hodiny se dávají obědy, takže tam můžete klidně přijít, dát si oběd a zároveň využít toho, že při tom obědu si popovídáte s těmi, kdo tam budou sedět vedle vás, s těmi hosty, ale i, myslím, hosty rádia, i návštěvníky, posluchače. V první řadě musím říci, že tam venku je taková předzahrádka, tam roušky podle předpisu být nemusí, ale v tom sále, a to mě poprosila paní vedoucí, aby oni neměli průšvih, tak v tom sále bych prosil, vemte si sebou roušky, protože nás tam bude určitě víc než sto a podle těho vládního nesmyslného předpisu tam mít roušky musíme. A nemůžeme zaručit, že tam nebudou nějaký práskači, kteří by určitě nepráskli ty lidi, protože by je neznali, kteří by roušku neměli, ale odnesla by to paní vedoucí e, pro nájemkyně a, nebo nájemkyně e, restaurace a protože s ní máme skvělé vztahy, tak bych je rád zachoval. Takže prosím pěkně nezapomeňte na roušky. E, další věc, kterou jsem chtěl ještě říct, e, ptali jste se mi, dokolika to je. E, ta restaurace má otevřeno, já nevím, asi do 9, do 10. My tam většinou býváme do tmy. To znamená do té sedmé hodiny a pak odjíždíme domů, protože už toho máme taky plné zuby. Ale budeme se snažit samozřejmě se setkat s vámi s co nejvíce lidmi. Tak a teďka k tomu programu. Od druhé hodiny by měli přijíždět mezi druhou třetí Přijíždět hosté, kteří zároveň byli dopoledne v litoměřicích na semináři a potom by se zastavili u nás. Takže pokud budete chtít, tak vám něco krátkého můžou říct na mikrofon. Pokud si budete přát, že byste se s nimi rovnou jenom bavili, tak je přivítáme a necháme vám zvolnou zábavu. Není tam, to byly také dotazy, není tam žádné vstupné, Není tam žádná prezentace, žádné objednávky. Zkrátka, ten, kdo přijede, tak tam bude. Mám informace o tom, že se tam možná budou chystat nějací lidé, kteří by to chtěli narušit, kteří by tam chtěli ten, to naše krásné setkání a tu výbornou atmosféru zničit. Takže já věřím, protože tam bude hodně chlapů, takže my chlapi bychom si s těmito narušiteli poradili sami a vynesli bychom je v zubech z hospody. Tak to bylo asi jenom k tomu úvodnímu. Pokud byste měli nějaké další dotazy, telefon s známým číslem do studia Beta 731 720 756 je zapnutý, tak se můžete ptát. A nebo psát samozřejmě SMSky s nějakými připomínkami nebo dotazy. Eh, hodně se mě, se, se mě ptali, co si myslím o případu Navalný. Já to řeknu velmi krátce. U nás, když jsem byl mladý a můj otec byl ještě při síle, tak jsem si dělal občas takové šprťouchata. A poprvé, když jsem udělal takovou věc, že jsem ho vyplašil jako něčím, tak jsme se tomu zasmáli. Když jsem potom udělal podobnou záležitost, tak mi můj otec říkal, uvědom si chlapče, že opakovaný vtip přestává být vtipem. A já to rozšířím. Opakovaný scénář přestává být důvěryhodný. A tak zatímco o novičoku se všude píše, že to je jeden z nejsmrtelnějších jedů, který prostupuje i nejenom po požití, ale i vdechováním a dokonce i pokožkou a je do několika vteřin smrt, tak si představte, že se vyléčili dva lidé ve, ve Spojeném království Velké Británii. Skrypalovi, otec a dcera. Tam ty policajti, co tam brali ty zorky z té lavičky, kde údajně se měli nakazit, byli v těch atombordelích, ale hned vedle hlídal normální policajt, bez roušky, bez masky, bez ničeho, který by to taky nemohl přežít. Ale co hlavně tam bylo vidět, jak se na té infikované lavičce, jedním z nejprudších umělých jedů na světě, který existuje, volně prochází holub a vůbec mu to nevadí tak tady už bylo vidět, že ten, že ten scénář s tím novičokem je jaksi pochybný. No a teď udělali něco podobného s Navalným. Řeknu jednu věc. Mezi tajnými službami je naprosto, naprosto jasné, že lidé, kteří toho moc vědí a přestanou být užiteční, takže se musí umlčet. Dělá se to dvěma způsoby. První způsob je, že se jim změní těm lidem identita, oni přislíbí mlčenlivost a se změněnou identitou, se změněnou historií a to takovým důkladným způsobem, včetně vysvědčení školních, které se budou, pašlo, padělali, tak se tato osoba s tou novou identitou potom většinou zapojí do státní zprávy, protože přece nebude chodit někam do práce a dožije si. Druhý způsob lidí, kteří toho hodně vědí, splnili svůj úkol a také nesplnili, tak tito lidé potom se ztrácejí. Někdy je to autonohoda, někdy je to podnutí otráveným poloniem, tedy že dešť, špičkou deštníku speciální, jako byl Litvinenko a další podobné způsoby. Vždycky a to si uvědomte prosím, se to hází na Putina na Ruskou federaci. Všichni tito lidé, ať už to byl Litvinenko, Skripalovi, nebo Skripal, teď Navalný, ale i Boris Němcov, protože o tom budu také ještě hovořit, byli v Ruské federaci a jsou tam velmi zajímavé záležitosti. Oni nepatří k bohaté vrstvě, ale přesto nikdy nepracovali Konkrétně Navalný žil v luxusním hotelu, jezdil luxusním autem, ani jeho žena, ani on nikdy nepracovali. Z čeho jsou živi? Nepodnikají. Z čeho jsou živi? Že by je platila ruská vláda? No to asi těžko. Tak aspoň vidíme, s kým, kým jsou tyto lidé placeni. Totéž o kandidáce proti Lukašenkovi, paní Cichovské nebo Tichonovské, nebo jak se jmenuje vlastně, ta nepracovala nikdy, nepracovala, bydela v luxusní čtvrti, měli drahé auto, její manžel taky nepracoval, navíc udělal nějaký velký milionový spronevěry je vězení. Kdo je platí? Běloruská vláda, tyto lidi? Nepak. To jsou všechno lidi zaplacení západními neziskovkami a hlavně tajnými službami. Protože to jsou lidé, kteří k tomu byli školeni. A Navalny je jeden z nich. Jestliže celá léta se zabil v podstatě v exekutivě za Jelcina a za celá léta, co nastoupil k moci Vladimir Putin a otočil vývoj Ruské federace zpět k lidem, k národu, k vlasti, aby se měli lidé Ruské federace lépe, protože za Jelcina se to všechno rozkrádalo neskutečným způsobem, tak za ta léta se Navalnému nic nestalo. Když se to stalo, tento případ v Omsku, tak popisované pří, příznaky i toho ulákání, takové to hejkání a, a křik, tak ten prý provází, jak jsem se dočetl, když bere ten člověk proti alkoholní léky, já nevím, jak se jmenují ruské, česky, v České republice to by býval antabus, a když se na ten antabus napijete, berete antabus a napijete, to říkali lidé, kteří to vyzkoušeli na vlastní kůži, a napijete se tvrdého alkoholu, tak jsou přesně tyto příznaky, které vyjadřoval a vyluzoval Navalný. Lékaři mu zachránili v Omsku život, a prohlásili, že tam není ani zmínka po žádném jedu. A hned se ozvali Němci, že si ho tam vemou k sobě. A už tehdy jsem říkal, jakmile Ruská federace povolí převoz Navalného do Německa, tak okamžitě za čas zjistí, že byl otráven novičokem. Já jsem si myslel, že si vymyslej nějaké jiné jed, jestli tady byli v České republice měli být otráveni, což je taky nesmysl, ricinem, ty, ty vlasti zráci, kolář, řip a, a, jak se jmenuje ten řeporiec, ani na jméno mu nemůžu přijít, ricinem, tak jsem si myslel, že si vymyslí něco jiného. Depak šle šahli k osvědčenému novičoku. A já se zeptám ještě jinak, proč? A viděli jsme to na videích. Proč byl převezen jako soukromá osoba, která nebyla žádného státního významu? Proč byla vezena Bundeswehrem? Proč byla vezena jako člověk, jako hlava nějakého důležitého státu? A tam je jediná odpověď. Oni si stahovali vlastního agenta a báli se, aby se mu něco po cestě nestalo. Proto ta opatření. Takže já nevím, jestli Navalný přežije. Ale svým jedno určitě. Každý trestný čin se řídí podle toho starého latinského římského práva, komu to prospěje. Qui bono. Komu by pro Boha prospěl? Otrávený novičokem ruskou stranou Navalný. Byl bezvýznamnou figurkou. Byl to člověk, který už zklamal ty svých chlebodárce nevyvolal u kolonu a nevyvolal Majdan barevnou revoluci, jak měl za úkol. Stejně tak, jako ta paní Tichanovská nebo Cichanovská eh, v, v Bělorusku. Také ji měla za úkol vyvolat a nevyvolala. Tak proč teď? Teď, když byl naprosto nevýznamnou figurkou, proč by ho teď Ruská federace trávila? to tam to samé se skrypám. Vždyť on byl ve vězení, protože zradil, byl druhým, druhým agentem, přišlo se na to. Kdyby v té Ljubljance se mu něco stalo, tak se to vůbec nikdo nedoví, ani jeho nejbližší. Zkrátka ten člověk zmizí ze světa a nikdo se nic nedoví. Ale oni ho pustili a nechali ho odcestovat na jeho přání do Velké Británie. A tam by ho chtěli spektakulárně otrávit. Rusové nejsou hlupáci, a jejich tajná služba patří k těm nejlepším na světě, tak proč by to dělali takhle blbě? By a s Navalným je to samé. Takže na vaši otázku, co si myslím o Navalném, je, že agent Soroše, norský fondy tam byly také, CIA v tom bylo zamontované, německá vláda v tom byla zamontovaná, Markelová, takže on nesplnil ten úkol, který měl, a takže si ho stahovali k sobě. A nevylučuji, nevylučuji, ale zároveň to netvrdím, že Navalný nemusí ten pobyt v nemocnici přežít. Už zkrátka potřeba nebude. A tak jako se ztratil Skripal a dcera Julie jeho, tak jsem přesvědčen, že jsou, že jsou v podstatě nás utajenou identitou někde jinde tak tady s tím Navalným nevím, nevím. Ale vůbec bych se nedivil, kdyby tentokrát ten novičok podle německých lékařů zabíjel. Ale určitě by to nebyl novičok podaný ruskou stranou. To jsem si naprosto, naprosto jistý. Další velký, eh, několik, jak tak koukám, několik sms tam bylo, nějaké maily eh, na... Teď mi přišla dneska před chvilkou sms jestli vím o tom, že má nějakého podivného sponzora Václav Klaus v trikoloře, Václav Klaus mladší. Vzhledem k tomu, že musíme být neustále v obraze, tak čteme. Já čtu denně mainstream, aby jsme věděli, co a jak. I alternativu. A tak to víme samozřejmě, že se jedná o jakého asi podivného člověka, který je 8 exekucí a poslal tam desítky tisíc korun. Takže to je jako, jako jak, si podivné. A samozřejmě lidé se přihlásí, který nechtějí platit své dluhy a jiné exekuce, nebo několik exekucí, no, tak se přihlásí na úřad práce, teda, pardon, na obecní úřad, na, na obecní úřad, na radnici, na to mají právo, jako bezdomovci, protože tam jim chodí pošta, kterou oni nemusí vyzvedávat. No a oni oficiálně nemají žádný příjem, veškeré peníze, které si vydělávají, tak jsou na černo, nezdaněné a ty lidé se nen, si kupují cizí, na cizí jména si kupují luxusní auta. Není jejich nic, ale přesto to všechno platí a používají. No a tento člověk udělal chybu a Václavu Klausovi mladšímu poslal, já nevím, jestli se nepreto asi 160 tisíc korun dar. No a rozpoutalo se to, že to jsou podivné dary, když to je člověk v exekuci. Já osobně se nedomnívám, že by 160 tisíc pro trikoloru byly tak zásadní peníze, že by se bez nich neobešli. Kdyby byl Václav Klaus chlap, chlap s Kulema, tak těch 160 tisíc veme a tomu tomu dárci je pošle zpátky. Musíme si uvědomit, že za ním stojí tatínek. A za tatínkem stojí kelner s jeho miliardami. Tak by se přece nenechali nachytat. Podobně jako ODS z počátku své éry Jánošem Vánem, nebo jak se jmenoval ten, ten, nebo tím tenistou, který taky byl nějaký podivnej, tak bych pochyboval, že by, že by o tom věděli, spíš to byla náhoda. Co je ale důležité, že se tam psalo o tom, že to je rána do vlastenecké strany. Prosím pěkně, ODS není, ODS 2, tedy trikolóra, není vůbec vlasteneckou stranou. Zatímco ty vlastenci, horují řadu let a Tomio Okamura SPD o to, za to bojují jak lvi. Bohužel je jich jenom 20, takže jsou v opozici a nemůžou nic prosadit. Takže za to, co bojuje za národ, za lidi, za vlast SPD, tak ve všech těchto bodech kromě jediného se ODS naprosto liší a přidal se k myšlení demobloku Pirátů a sluníčkářů. Psali jste mi taky, abych to zopakoval častěji, že lidé mají krátkou paměť. Takže Vásav Klaus Mladší, a teďka cituji jeho vyjádření v tisku nebo v televizi, je zásadně proti přímé volbě prezidenta. Považuje to za ohromnou chybu, že se vůbec tento ústavní zákon přijal, protože o takhle významné funkci rozhoduje plebs, tedy veřejnost, který o tom nemá ani ponětí. Podle Vásava Klauze by o tom měli rozhodovat oni, polobohové, a někteří z nich jsou už letitý bohové, sněmovní, společně s vynikajícím senátem. A lidé, ty by do toho neměli co kecat, protože tomu nerozumějí. Ale měli by dát panu Klausovi hlasy, aby se tam dostal do té sněmovny a aby se mohl v ní mít jako prase v žitě. Klasa v Klaus je, pro, je, by byl pro zrušení minimální mzdy. Proč je minimální mzda? Je to snaha, a prosazuje to SPD, je to snaha o to, aby lidi měli důstojnou výplatu při současných cenách aby nechodili domů z deseti tisíci a nedali zabít dvanáct tisíc. Tedy neřešitelný problém. A takové problémy se objevují. Proto je ta minimální mzda. Václav Klaus je proti ní. Václav Klaus by tady chtěl, aby za tu menší než minimální mzdu pracovali zahraniční dělníci z Ukrajiny, z Moldávie, z Mongolska, já nevím, z Kazachstánu, já nevím, odkud ještě. Za prvé tito lidé sem přinášejí, protože nemají zdravotní péči, tak sem přinášejí potenciální nebezpečí onemocnění a nějakých neznámých chorob. A za druhé, oni dělají za tak nízké mzdy, protože za ně ty zaměstnavatelé neplatí sociální ani zdravotní pojištění. To by si měli platit tyhle ty zaměstnanci z těch malinkých mest sami, ale ty to nedělají protože oni jsou poučeni, že náš široko objímající zdravotní systém má ve své legislativně zakotveno, že i když neplatí jedinec zdravotní pojištění ani sociální pojištění, tak v případech ohrožujících život jsou lékaři nuceni ho vzít, přijmout a ošetřit tak, aby se ten život zachránil. Možná si někteří z vás vzpomínáte na takzvaného romského prince. My jsme u toho byli se Soňou, jsme to viděli na vlastní oči tehdy. Nebylo to nic příjemného. Byli to rumunští cikáně, byl to spratek asi 14 letý, který tam řvali, běhali mezi normálníma lidma kteří se tam normálně koupali, na, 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 dekách tam leželi, tak oni mezi nimi lítali do toho jezera, jenomže to tam neznali, říkám, byli to Rumuni a nevěděli, že když se hodně rozeběhne, takže asi 4-5 metrů od břehu je najednou práh ze asi 180 cm sloupce vody, to tam okamžitě rovně padalo asi do pěti metrů. A on, jak se rozeběh, tak tam hupsnul a neuměl plavat a utopil se tam. A my jsme to nikdo nevěděli, že neumí plavat, že jo? My jsme mysleli, že, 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 vyplave. No a to je vedlejší. Přijel tam záchranáři a už byl vytažený. Ale byl tam, ten kluk byl 30 minut pod vodou, než ho Čech, který viděl, kde se potopil, že my, jsme to, my jsme to potopení se neviděli samotné, my jsme si šli do auta pro svačinu, ale byl to kluk, který viděl místo, kde se, ten kluk zmizel pod Ladinou, tak tam doplaval přes celý to jezero a potápěl se tam tak dlouho, až ho vytáhl, trvalo to 30 minut. No a pak přijela záchranka a dvě hodiny ho dávala, aby na mu naskočilo srdce na přístrojích. Já už jsem tenkrát těm záchranářům říkal, že to je zbytečný, že mozek je odumřelý za 30 minut. Cikáni tak řvali ty rumuni, nikdo nerozuměl jim, oni nerozuměli nám, normální řeči neznali. A víte jistě všichni, že ten kluk, je bylo líto, byl to 16-letý kluk, nebo 15-letý, bůh suť, kolik to, nepoznáte, kolik je mu přesně let. Tak ten tam tři, ne, tři neděle byl na Věnohradský jibce, stálo to milion denně, a nakonec nám to rumunská strana odmítla proplatit z toho odůvodnění, že ti rodiče tohohle toho kluka neplatili v Rumunsku sociální ani zdravotní pojištění, tudíž rumunská strana nemá z čeho vyplácet vzniklé náklady tady u A to je jenom následek toho debilního zákona, že i lidé, kteří u nás nežijí, nejsou českými státními příslušníky, neplatí si zdravotní péči, tak v případech ohrožujících život musí jim zdravotnické zařízení na náš účet, nás všech daňových poplatníků, jim musí poskytnout zdravotní péči. A tihle ti tí lidé, ti gasadbrajtři, především z východu, protože ze západu k nám chodí eh, lidé, kteří sice původně jsou od, od jihu a od východu, ale jdou přes Německo k nám, přes, přes další země, tak eh, ti nikdy pracovat nebudou a nikdy si nic platit taky nebudou. Ale když dostanou nějakou nemoc, tak my je budeme léčit. A je jich tady hodně, už se staví pro ně eh, asi čtyři nebo pět ubytovacích zařízení v různých městech. Tady nakladně taky mimochodem jedno takové ubytovací zařízení se tady do ně připravuje. Bude to stát víc jak 95 milionů, jak to bylo řečeno. Já už jsem slyšel o tom, že to bude stát okolo 200 milionů korun všechno, protože všechno se samozřejmě vždycky prodraží, jako každá státní zakázka. Tak to je za té, to je prosím trikolora. Je zásadně proti referendu stejný důvod jako proti příjme volbě prezidenta. Lidé jsou příliš pitomí na to, aby mohli o něčem rozhodovat. Jsou proti vystoupení z Evropské unie. Václav Klaus opakovaně prohlásil, že by to považoval za dětinskost. Další jsou proti vystoupení z NATO, kdo prý by nás bránil. Jestli vemete těch deset bodů, hlavních bodů, tezí, SPD, kvůli, eh, které prosazují, tak jeden z těch bodů je i zrušení inkluze ve školství. A tam se s Kauzem Mladým shodnou, protože on tu inkluzi taky neuznává. Ale když se ho ptali na to, co by udělal se politickými neziskovkami placenými ze zahraničí, tak on řekl, že do toho stát nemá zasahovat, že to vyřeší neviditelná ruka trhu. Takže on ani není proti tomu americkému zákonu FARA, aby se tady označili ti politické neziskovky a ti lidé v nich pracující jako agenti cizích zemí. I proti tomu je Václav Klaus mladší. Takže nevidím tam, nevidím tam vůbec nic, vůbec nic Dokonce uvažoval, na rozdíl od Prezidenta Zemana, tak uvažoval Václav Klaus mladší, že by pro nás tuto dobu nemuselo být špatné přijmout euro. Podívejme se na Slovensko, to euro má a jak ekonomicky prosperuje. Až na to, že nám nechodí z Čech na Slovensko pracovat tisíce lidí za to jejich slavný euro. Ale na druhou stranu, ze Slovenska nám sem chodí. Tisíce Slováků pracovat. A podívejte se na stavby u nás. Kdo tam pracuje? Slováci, Ukrajinci a další gastarvajci. Čecha nevidět. Maximálně dělat tak políra. Takže tady aspoň vidíme ten rozdíl. A četl jsem takový jeden názor, proč proti sobě SPD a Trikolora útočí. SPD proti trikoloře nikdy neútočilo. Nikdy neřekli ani slovo proti trikoloře. Do té doby, než s tím trikolora začala. A proč s tím začala? No, protože se pere o jeden jediný elektorát voličstva. O elektorát, který je příznivcem SPD. Protože oni spoléhal, pan Vásov Klaus mladší, že když dostal z ODS nejvíc preferenčních hlasů, vůbec nejvíc ze všech, takže za ním ti lidé půjdou. On zapomněl na jednu věc. ODS jsou, to je klientelistická strana, kde jsou nalezlí podnikatelé. A ti podnikatelé i teď v době ODS v opozici, tak na krajích, na městech jsou u vesla a ovládají některé státem placené firmy. A mají se dobře. A ty jsou propojeni ze starou ODS. A ty, tito lidé vnímají Václava Klauze mladšího jako zrádce, který se spronevěřil tomu původnímu ODS. Vzpomeňte si na Sarajevský atentátek. Chtěli zničit Klauze. A co to udělal? Odešlo pár rebelů, založili si Unii svobody, která za, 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 za pár let zanikla a ODS posílila. A to tež se děje teď. ODS posiluje, protože skrajní, ty, ty skální voliči, ODS ho je budou volit a nebudou volit mladého Klauze. A tak začal brousit do voličských vod SPD, aby jim uzmul volič, aby se vůbec dostal do, do sněmovny. A já si říkám, jestliže někdo chce volit SPD, tak je volí kvůli těm tezím, těm deseti hlavním bodům toho volebního programu, který se neustále snaží SPD protlačovat. A najednou, že by utekli do trikolory, která je naprosto odlišná, protichůdná, nevlastanecká, nenárodní, tak to můžou opravdu udělat jenom hlupáci. Hlupáci a nešťastníci, kteří se domnívají, že když na ně nezbylo volební místo na čele, na čele kandidátky, a teď prostě vás nemyslím do kraje, tepák, to myslím za rok a něco do parlamentu. Tam na ně nezbylo místo první na prvním místě. A proto si myslí, že když přeje, přeběhne třeba paní Hyťová do, do, trikolory, kam ji asi srdce táhne, takže se do toho parlamentu dostane ani náhodou. Ani náhodou. Takže asi, asi takhle tak já teď se omlouvám, že jsem zase dlouho hovořil, nekoukal jsem na telefon, jestli mě někdo, jestli mě někdo nevolal, nevolal. A takže zvednu teď SMSky, protože jsem to zapomněl říct, vzhledem k tomu, že od 19 hodin tady bude pan doktor Ivan David, tak dnešní pořad na dopisy posluchačů bude jenom do půl sedmé, do 18.30, pak to přebere studio Kládno Martin Dukát, a zase mi to předá až 19, protože já se musím s panem doktorem spojit, vyladit zvuk, a e, zkrátka domluvit to. Takže neváhejte a pište nebo volejte, když něco budete chtít. A je ještě jednu věc, prosím vás, velice vidou. V poslední době se mi stává. Naposledy se mi to stalo e, kdo to tady byl minulý týden minulý týden, už si nepamatuju, a byly jenom SMSky, volali dva, tři lidé, ale když už měl pořad končit, bylo už po, po pořadu, Oskar Krejčí v pátek, tak najednou mi volali tři telefonáty za sebou ze zahraničí. Po 21. hodině, kdy měl ten pořad končit. Já nemůžu eh, prodlužovat ty pořady Konkrétně Oskar pospíchal rychle domů, protože měl nějakou práci, ještě nějaký, nějaký, nějaký plán, tam měl ještě něco potřeba dělat. Takže volejte, kdy chcete volat na hosty, volejte včas a nevolejte po konci pořadu, protože já ty, ty telefonáty po konci pořadu brát nebudu. To bylo typické. Skončil pořad, byl tam jenom jeden, dva telefonáty, a jakmile bylo 20.59, když už jsem se loučil s panem profesorem Krejčím i s vámi, s posluchači, tak jeden telefon vypnul jsem ho druhej a byly to všechno ze zahraničí. Takže, prosím vás, pokud chcete volat do jakéhokoliv pořadu, nevolejte, když je konec pořadu, nedozvoláte se. Tak, a teď jdu na ty sms -ky. Václav Klaus mladší nesouhlasí s údajným paktováním prezidenta Zemana s Čínou. Zdroj? Jeho vlastní Facebook. Tady mi někdo píše. Tak nejenom to, on prezident v současné době je, na rozdíl od pana Václava Klause mladšího, ostře proti přijímání eura, protože říkal dokonce takový z jen blázen by lezl na Titanic značky Euro, když se pomalu potápí. Takže ano, nesouhlasí s Čínou paktováním, protože Václav Klaus starší, mladší, to znamená ta původní ODS, teďka ty, příznivci Rikolory, to jsou amerikanofilové. Tehdy si pamatuju, že Václav Klaus starší, tak byl zásadně proti Evropské unii, ale nevadilo by mu, kdybychom se stali dalším státem spojených států. Takže to je celkem jasný, že Čína je velkým nepřítelem, velkým nepřítelem obou klauzů. Dobrý den, pane Kapele. Dnes vyšel šlánek v denníku, že bývalý místopředseda DSSS Jiří Froněk kandiduje v Karloverském kraji za trikoloru. Po zjištění byl vyzván, aby odstoupil. Naschle vlastimil e, Jiří Froněk. Ten už ale místo předsedou není hodně dlouho. E, ten byl, e, myslím, že spoluautorem knihy s Tomášem Vandasem 15 let bojů a z osobních důvodů a z rodinných důvodů z dělnické stany sociální spravedlnosti vystoupil. A... Jestliže teďka bych chtěl kandidovat za trikoloru, tak je to jenom známka jeho, jeho řekl bych, morálky. Protože on nechce mít, proto taky vystoupil už před časem, protože současný místo přece na dělnické straně se jmenuje Štěpánek. A četl jsem o něm některé věci a je dobrý. Takže to hovoří o té morálce, když se chce dostat na kandidáce strany, která není nálepkovaná jako extremistická, jako neonacistická, i když všichni víme, že je to nesmysl. Tak teď mu telefonát, jenom si jmenu, jenom si sluchátka, abych slyšel. Tak dobrý odpoledne, slyšíme se dnes, pane Kapale, slyšíme se u telefonu Mirek Suchopá, Ferberg. Já bych, já bych vám akorát, pane Kapale, chtěl popřát, aby vám to na tom setkání všechno vyšlo tak, jak si přejete. Věřím, věřím, tomu, že tam bude fůra skutečných, poctivých, dobrých vlastenců a že to zase přinese obohacení i pro ty, kteří tam řekněme možná přijdou poprvé. A prostě, aby vám to všechno klaplo, aby to bylo fajn a aby Prostě je to paráda to, to, co děláte a de facto to je moje otázka, vlastně denně vysíláte a teď to přece musí obnášet obrovský kus práce. Jak, jak to všechno zvládáte tohleto? Těžko. Je to náročný. Právě. Já teď třeba tento týden mi vypadl ve středu Tomio Okamura, protože bude na pořadu nějaká schůze sněmovny, které bude předsedat, takže to v žádném případě ne, do 20. do 20. dne nestihne. Tak jsem už říkal, ať si udělá Martin Dukát s dynamit, i když samozřejmě ty, ta poslechovost o a dynamitu je rozdílná to se nedá nic dělat, protože ono to je opravdu velmi náročné. Když děláte pořad s hostem, tak musíte na každý pořad mít vypracovaný scénář a musíte mědět okruh otázek. Protože se, umíte si představit, co by se stalo, kdyby došly otázky, některý, třeba jako Tomio, to se na ně otázky připravené neproberou, jo, ty témata. Ten, ten, ten mele a mele, ale u někteří politici a někteří hosté mluví krátce, takže musíte mít připravený ten scénář poměrně dost bohatý a to taky dá nějakou práci, že jo? A to je každý den. No právě, když to, to musíte u strávit tolika hodin, to si vůbec neumím představit. To, jaký to je penzum té práce, no to je to obdivuhodný, opravdu, že jo? No jo, je, no. <laughs> mnohdy, mě to, eh, mnohdy mě to, pane Mirku, unavuje taky už. Já už jsem se chtěl, pane Kapale, několikrát zeptat na jednu věc. Možná si jim budete smát, možná si budete myslet, že jsem úplný blbec, ale vy máte bohatou praxi. Stalo se vám někdy ve vaší praxi, že vás dotazovaný nebo prostě někdo s kým jste dělal rozhovor, úplně rozsekal smíchy v svojí odpovědí, nebo, nebo jestli se třeba potkal praxe člověka, když jste si řekl, tak s tímhle tím člověkem už rozhovor neudělám nikdy. To se mi stalo několikrát, ale i tady v rádiu. Protože několikrát no. se mi stalo, že jsem zjistil, že s člověkem, kterému jsem Věřil, takže se ukázal jako, no řeknu bych, jako méně schopný odpovídat, že jsem ho musel v podstatě vést a bylo to velmi... Sto a na, a některý, některé hosty už jsem řekl v životě ne, například jsem dělal rozhovor s Janem Kačerem a bylo to něco příšerného, ten člověk nechtěl o něčem mluvit Až jsem se divil, proč teda souhlasil s tím rozhovorem na, na všechny moje otázky, které jsem mu řekl dopředu, tak řekl, že se o tom nebude vyjadřovat. No a e, někteří z, tý, z těch hostů, tak ty zase začali urážet a sami posluchači potom psali, že tady ten člověk už by u nás být neměl, je to už hmm. zpátky dost dlouho a taky tady nebyl, protože by urážel mě, na to jsem zvyklý, ale on urážel naše posluchače a to jsem, to jsem jako přes, přes srdce nepřenesl. to no, se stává. I to se stává. No. To se je, stává. Nebudu, zdržovat, nebudu zdržovat, ještě jednou popřiju všem, aby vám, aby vám to v sobotu vyšlo. A já smekám před vámi, to, to víte dobře, zrovna, tak smekám před všemi posluchači, před všemi, ať už je to Pepa ze vodu paní Irenka, nebo pan Standup, a nebo pan Bustý, já to bych mohl jmenovat, jmenovat a jmenovat do nekonečna. Prostě jsou to lidé, před kterými mám mají můj obrovský respekt a kam před nimi. A je, to, je to prostě, jak to říkám, dopol, jsem to jednou, že je to u nás, je to, je to v nás a u nás a nesmíme se dát. Ne, děkuji moc krát, děkuji moc krát, přeju vás tím přijdu, zbytek ne. Naschranou. Vám taky a naschle. No a já naschle. si přeju stejně tak, jako nám psal, přál pan Mirek, aby nám to vyšlo, tak já si přeju hlavně, aby nám vyšlo počasí. A takže ho posledně sleduji. A teď jsem se dočetl, že by na příští týden, na příští víkend, teda ne příští týden, na příští víkend, to je přesně termín, kdy máme naše setkání, tak by mělo být téměř letní počasí. Takže abychom neseděli vevnitř v těch pitomých rouškách, tak budeme moci trávit bez roušek ten víc toho času na té přezahrádce, kde ty roušky mít nemusíme. Takže z toho jsem měl strach z těch z počasí, tak snad nám to vyjde. Tak zatím tady nemám žádné, žádné tady, jo, tady jsou jenom ty, které mi posílají, posílá tady, to je stejně zajímavé. Není pořád, aby neposílal SMSky. Zablokovaný sluníčkář, který jenom nadává, uráží, tak je zablokovaný a ono se mi to tam neobjevuje, ale jenom se mi objevuje, kolikrát tam píše ty, ty SMSky. Ale nevím, co tam čte, co tam píše, protože se mi to neobjevuje. já se jenom, já se jenom opravdu obtivuju tomuto člověku, že on si dá s tím práci, aby ty SMSky psal. A já mu, mu už několikrát říkám, že to je zbytečný, protože já je nevidím. Jo, takže už napsal tři tady dneska. Takže to je opravdu známka buď jeho stupidity, anebo, nebo horci to musí zasloužit, aby dostal služebník, aby byl hoden mzdy své. Já jsem dostal tady e, mail. Napsal mi to náš posluchač Kondia. Dobrý den, vážený pane Vladimíre. Kamarád mi přeposlal postřehy jedné známé. Je to natolik charakteristické, že se domnívám, že stojí za zveřejnění a diskuzi těch, co těmto pohradačům předali republiku prosperující, ve které se vyráběly i atomové reaktory. Ze strojenství snad vše, na co si lze vzpomenout, a tak dále, a tak dále. Já jenom řeknu, že Česká republika podle amerických historiků a amerických statistiků byla na svoji velikost na prvním místě na světě v počtu komodit, které jsme si sami tady vyráběli na špičkové kvalitě. Z 3800 komodit, které se vyrábějí všude na celém světě, tak jediné Československo jako 15-milionový stát, to znamená v kategorii do 20-milionových států, bylo první na světě, protože vyrábělo 1780, 1780 komody. To takhle malý stát nevyráběl žádný. A teď si vemte jenom za od 48. do 89. To znamená za 40 let, 1,40 let, co bylo všechno postaveno. A vemte si, co bylo postaveno od 89. do roku 2020. To je 31 let. A my nedokážeme ani opravit pitomou D1. Protože tady se opraví, tak ten, co se to opravilo první, už to bude zase rozbitý. Podívejte se těch přehrad. A teď vám přečtu ten dopis té známé nebo té paní, co tam psala, Protože to je charakteristické, opravdu charakteristické, psala. Včera jsem v autobusu vyslechla rozhovor, prosím vás, je to staršího data, takže to včera je tam, to tam nehraje, že to by to bylo včera, v neděli. E, takže rozhovor, který mě doslova šokoval. Snad nikdy jsem neslyšela tolik koncentrované nenávisti, tolik zloby, závisti, pohrdání k rozhovoru řidiče s cestující asi pravidelnou cestující. Tak k tomu se postupně přidávali další diskutující. Řeč byla rouškovné, tedy příspěvek pro důchodce ve výši, tady píše paní, cirka 6 tisíc, my už víme, že to je 5 tisíc korun odsouhlasenou vládou. Argumenty byly těch lidí následující. Zatímco se starochům nic nedělo, kolik jich vychcípalo při koronaviru, se zastavila ekonomika. Plno lidí zůstalo bez příjmů, děti nemohly do školy, živnostníci nevydělali ani korunu. A důchodcům šel důchod. Váleli se doma a čuměli na televizi a ještě kvůli nim zadlužíme naše vnuky. Každý cestující si nějak přisadil. Nenávist kapala až za ze dveří autobusu. Řidič šermoval slevami na autobus. O důchodcích jedou si za pakatel a přitom tahají plné tašky nákupů. Jen jsem zírala a styděla se. Ne za to, že jedu za tři koruny a mám v tašce nákup, ale za ty poměrně mladé lidi, a nebyli to žádní pubertáci, tak 30-40 let, generace tedy našich dětí. Kdo v nich tu nenávist vypěstoval, ti už těžko byli v pioníru. Tam už žádný Timur a jeho parta jen formovat nemohli. Kdo mi pláče. Měla jsem depku celé odpoledne a dnes se z toho zkouším vypsat. Problém rouškovné se probírá v médiích a na internetu. Číst to je stejně depresivní. Jen prožít to, co píší v reálu, je až moc silná káva. Co takový dav udělá příště? Budou důchodce linčovat? Vysadí mě z autobusu? Neprodá mi tento řidič jízdenku se slevou? Vyžede mě ta prodavačka z Teska? Kdo živí tu nenávist? Bojím se, že bude hůř. Přeji klidné dny bez depresivních zážitků. Podepsána Dáša. Vážení přátelé, to je typické. Uvědomte si, že ta nenávist je plánovaná. To je všechno předem připravené. Tady se musí, když se chtějí národy zničit, zotročit, tak se musí předtím rozeštvat. A rozeštve se tak, že se rozeštvává děti vůči rodičům, střední generace vůči staré generaci, muži proti ženám, děti proti zvířatům, Zkrátka všechny skupiny se musí rozeštvat navzájem, aby se spolu nedomluvili, aby se navzájem nenáviděli a pak, když přijde ta těvka, to zotročení, tak se nedokážou bránit, protože jsou skupiny znepřátelené ze všemi. To je plánované a je to starodávný recept nebo scénář. Tohle to už se dělávalo, prosím, za, no řeknu, že už se to dělalo v Mezopotámii. Že se rozeštávali ostatní sousední kmeny, aby se mohli, aby se mohli eh, pod, pokoři, pod, podrobit a pokořit je. Ti lidé, ti čtyřicátníci, třicátníci, kteří žvou, že ti staří jsou zbyteční, by si měli uvědomit jednu jedinou věc. Nebýt jejich rodičů, generace jejich rodičů, tak by tady neměli internet. Neměli by tady mobilní telefon, neměli by tady chytré hodinky, neměli by tady uh, ty moderní auta. Protože to všechno udělala generace dětích rodičů. Oni ti hlupáci si to na, vůbec nedokážou uvědomit. Na druhou stranu, já se domnívám, že Andrej Babiš moc dobře ví, že důchodců je 3,5 milion. 3,5 milionů voličů. A tak se těmi pěti tisíci kupuje. Každý důchodce je rád, když dostane přidáno. Já taky. Jsou důchodci, kteří mají důchody 60, 70 tisíc, například generálové a tak dále, vyslanci. Těm ta pětisícovka to nehraje roli. A nebo třeba vysloužili politikové z Evropské unie. Ty, jakmile stačí jeden pětiletý mandát, a už do konce života budou z našich peněz dostávat asi 40 tisíc. Když tam budou dva mandáty, tak je to 80 tisíc do konce života. Seint non plus ultra. Ale ti těch pět tisíc nepotřebují. Já bych se těch pěti tisíc velice rád zřekl a ožerel bych je. Kdyby těch mých pět tisíc Babiš rozdal spíš rodičům s dětmi, protože ne důchodci. A já teď nechci naštvat důchodce, ale vidím to podle sebe. Já si koupím dvoje kalhoty a nosím to kolik let, ale podívejte se, kolik musí, kolikrát musíte kupovat za rok oblékání, komplet oblékání pro děti. A potom, když chodí do školy, co to stojí Jenom škola, co stojí peněz, tam bych dával ty peníze. Jenomže ti děti, děti, rodiče těch malých dětí, našich vnuků, no, spíš, anebo pravnuků, tak to nejsou voliči, potenciální voliči. Ano, pana Babiše, ty jsou pokerkovaní. Ty, ty si tady šlehnou trávu, dokonce si to pěstujou. Ty budou volit piráty, jako vždycky. A taky hned přidává těm mladým rodinám s dětmi, protože si kupuje ty důchodce. Ale řeknu vám jednu věc. Důchodce, i když má nízký důchod, a opravdu říká se k tomu píská kudlu, tak je, má na rozdíl od těch mladých tu ten důchod jistý. A může si odlet podle toho rozvrhnout své výdaje. Samozřejmě žije velice skromně nemůže jezdit na vejlety, nemůže si chodit do restaurace na, na večeře. Žije skromně. K večeři si mu stačí rohlík, rohlík s máslem a bílý kafe z melty. Hodně to lidi pijou, co já vím, ty důchodci, a v takhle večeřejí, protože už tolik ani nejedí. Ale ty děti. Já když jsem viděl ty vnuky, když byli... Teď jsem byl nedávno s vnukama... Už uh, jsou dospělí. A tak jsme tam byli na, na odpoledne na grilovace. Já jsem si vzal jeden kousek ty krkovičky, a měl jsem toho plný kecky. A když jsem viděl, co toho ty kluci, dva mladí, co toho spocívali, tak jsem říkal, Ježíš, to já bych měl snad na tři dny. A tohle to všechno, tohle všechno se musí živit. A ty budou mít teďka co nevidět děti, ty moji vnuci. Vnučky už mají, vnučky už mám, pravnuky už mám, a ty by mohli vyprávět, kolik to všechno stojí. A o tom jsem nikde se ne, nedosvěděl, že by se zvedl i před Vánocí jednorázový příspěvek k rodičovské dětem do 15 nebo 18 let té rodině o 5000 korun. Nikde jsem se to nedočetl, protože se to dá důchodcům. Protože 3,5 milionů lidí to je pro pana Babiše sakra velké lákadlo. Sakra velké lákadlo. Takže já proto nejsem. A zároveň jsem proti tomu, aby se rozeštvávaly generace proti sobě, aby se rozeštvávaly muži proti ženám, rodiče nebo děti proti rodičům, zkrátka, aby se společnost rozeštvávala. Protože jakmile se společnost rozeštve navzájem, tak už se nikdy nedá dohromady a čeká jí zánik. A to si ti, co tohle plánují, ti, co to vyprovokovávají, tak ti si to moc dobře uvědomují. Ti to moc dobře vědí. Bohužel ti lidé, kteří tam nadávali na důchodce, tak ti si to neuvědomovali a skákali jim na lep. Oni taky zapomněli jednu věc, ty důchodci, všichni důchodci, až na malé výjimky, a ty byli většinou za minulého režimu zavřený za pro příživu, poctivě a tvrdě pracovali celý život. A mnozí z nich pracují i dnes do vyš vysokého, velmi vysokého věku, aby si k tomu důchodu něco přilepšili, aby mohli žít důstojně jako člověk. To by se ti střední generace všichni měli uvědomit. A závěrem je svinstvo, že se nepřidá žádné peníze i jednorázové rodičům dětí. Ty děti, budoucnost národa, ty by si to zasloužili stejně tak, jako ty důchodci. Tak jdeme dál na další. Taky držte, držte. Tady. Dobrý podvečer. Pane kapel, co říkáte na to, že se staví na Praze 6 Socha Marie Terezie, Jitka z východních Čech? Panítko, na Praze 6 vádne a byl tam zvolen radou a zastupitelstvem teda blázen. Rusofob. Člověk, který stojí na straně těch, kdož nás nejenom osvobozovali a zachraňovali, ale kdož nás chtěli zničit. Za Marie Terezie se začala školní docházka. Ale zjistěte si z historických podkladů, jak to bylo. Jaká docházka byla v českých zemích a jaká docházka byla v rakouských a uherských zemích. V českých zemích byla tříletá. V rakouských zemích byla pětiletá a nástavba, to byla obecná škola, a pak byla ta měšťanská, ta byla dál. Ale v českých zemích stačilo, aby se české děti naučili číst, naučili se německy a naučili se trochu počítat. Toť vše. Takže stavět sochy Marie Terezie, která Čechy neměla ráda, tam měla radši uhry, tak je výsměch všem českým buditelům. Stejně tak, jako bylo odstranění sochy maršála Koněva výsměch všem vojákům rudé armády a bylo jich 135 tisíc, kteří padli při osobozování naší země. A toto je výsměch všem národním buditelům, kteří proti tomu bojovali. A že jsme se tady neměli dobře, u tom svědčí už jenom to, že právě oni říkali rakousku Uhersku žalář národu. A všechny národy, především slovanské, se proti tomu bouřili, protože slovani byli utiskováni nejvíce. Slovani byli utiskováni nejvíce. A v Čechách jsme tady měli ty správce těch různých panství německých, tak to byli lidé, kteří byli daleko více tvrdí a vodí rany lidí daleko víc, než třeba v horních uhrách, anebo přímo v Korutansku nebo v Solnohradsku, zkrátka v tradičních rakouských zemích. Takže této panovnici se staví sochy. Já už jenom čekám, kdy se tady začne soch, stavět socha Reinhardu Heidrichovi anebo Karlu Hermanu Frankovi, a nebo velkému, velkému vlastenci Konrádu Henleinovi. U těchto lidí bych se nedivil vůbec ničemu. Tak mám tady telefon. Stište si rádio a můžeme si povídat. No, můžete povídat, už jste si stišil rádio. dobrý večer, pane Kap... ne, podvečer, pane Kapole. Václav z Plzně. Já bych tak měl takovou nějakou připomínku k tomu prvnímu, co jsem tam zaslechl s tím autobusem. Je pravda, že možná jsou takový mladí lidi. Ale já, když jsem měl bůrečku, měl jsem rozbitý auto a musel jsem doj chtěl jsem teda dojíždět na chalupu a, nebo vůbec nějak tramvaj třeba po Plzni, tak jsem měl sice tu kartu a takovýhle, ale nějak jsem ji neuměl, nevěděl, jak používat, protože já jsem do té do doby tramvaj nejezdil pomalu. A byl jsem mle překvapen, jak mladí lidi byli ochotni, velice ochotní a doopravdy v každém případě, protože to nebylo jednou, jednou jsem to udělal, po druhý jsem znova nevěděl třeba jak, nebo mi to ne, nevzalo a pomohli mi. Takže bych asi o těch mladých lidech všech jako takových, že jsou špatný, pochyboval. Poučil jsem se pravda, druhá pravda je, že jak vy tady říkáte o tom, jak byste raději než důchodcům, protože tady ty mají ty peníze jistí a dával to někam jinam. No, já si myslím, že můj názor teda osobně, a je to asi názor i pana Okamury, nebo i jiných lidí, chytřejších, nebo lépe situovaných než já, tak říkají, nedávejme peníze na zbyteční akce v Afganistánu, nedávejme akce na zbyteční akce v Lionů, chlívků a podobně a dávejme to lidem. Pak, můžeme, pak budeme mít i na, na, na ty matky samoživitelky, na ty rodiny, ale rodiny je jako takový, když říkáte, budeme podporovat rodiny, tak jaké rodiny? No, jsou rodiny, které mají 15 dětí, nebo 5 dětí, nebo 6 dětí, 7 dětí. A nestarají se. A ne, ani ne, neposílejí do školy. A dostávali bych těch 5 tisíc taky na, na, každý dítě, nebo na, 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 celkově. To je můj názor. Zkuste mi na to odpovědět. Díky, na shledanou. Na Tak pane vás vy jste zmotala několik věcí dohromady. Já jsem tady říkal o nařízení vlády. Nařízení vlády neovlivníme, to je nařízení vlády. Vláda se shodla na tom, že dá na Vánoce důchodcům 5000 korun. Já jsem tady neřekl, že bych jim to nedal. Já jsem tady řekl, že to každý důchodce, včetně mě, přivítá, protože ty důchody nejmáme vysoké. Ale řekl jsem, že by se spíš mělo myslet také na ty rodiny s dětmi. A teď, když budeme hovořit o, o těch problémech, které jste říkal, tak samozřejmě, že by se muselo ne to platit paušálně, to je nesmysl. Muselo by se platit těm nebo přispívat těm rodinám, které pracují. Aspoň jeden z nich pracuje. Protože já jsem zásadně proti tomu, aby tady byly etnika, které už třetí generaci neznají, co je to práce, a mají se mnohdy mnohem, mnohem líp než eh, lidi eh, pracující s rodinami, s malými dětmi, a mají se mnohem, a mnohem lépe než mnozí a mnozí důchodci. Protože některé z těch ty, ty důchodci mají ty důchody tak, tak směšně nízké, že opravdu eh, sotva přežívají. Tak se pojďme bavit teda o něčem jiném. Budeme se bavit o, těch, o tom programu, který prosazuje o kamorat, ale to je o něčem jiném, než jsem hovořil já. Já jsem taky proto, aby byl minimální důchod na úrovni minimální mzdy, to znamená zhruba nějakých 15 000 korun, a aby byl pravidelně valorizován při nastávající, přistoupající inflaci. A ta, ta inflace teď leze na vrch jako hrom. Ale musel by tam u těch rodin s dětmi, Aspoň jeden člověk pracovat. A ne, aby to brali lidi, kteří, jak jste říkal, mají 7, 8, 15 dětí a už třetí generace neví, co je to práce. Kdo nepracuje, ať nejí, se říkalo. A já se toho taky držím. Jsou lidi, kteří pracují do vysokého věku. Jsou lidi, kteří eh, pracují až do smrti. A nemají se množí z nich tak, jako se mají ti, kteří jsou živí na dávkách. Já jsem viděl, a potvrdil by vám to senátor Doubrava, ten to viděl taky, ty, ty fotokopie těch dokladů na poštu složenek. Takže ano, já jsem proto, aby se pomáhalo těm potřebným. A rodiny s dětmi, především školáků, začínající školáků, vědí, kolik stojí vybavení to jednoho dítěte do první třídy, když se všechno musí koupit a nejenom do první, i do dalších tříd, kolik zkrátka stojí vybavení školáka do školy. Mohli by o to vyprávět. A co se týče těch mladých, tak ano, jsou mladí a jejich jich víc a víc, kteří jsou, řekl bych, slušní. Ale pane Václave, to jsou ob generaci. To jsou ti dnešní 17, 18 letí, kteří prohlížejí, ale jejich rodiče, 30, 40 letí, ti jsou nejhorší. Ti tam měli ty řeči, ne ti mladí. Ty, tyto lidé, třicátníci, čtyřicátníci, ty by nejradši nás, důchodce, poslali, já nevím, ze skály, jako to bylo ve staré Spartě. Ale ti mladší, ti nejmladší, sotva plnoletí, anebo ještě neplnoletí, tak mnozí z nich, a to mě těší, začínají prohlížet. A já bych si přál, aby se nepodařil ten záměr, který je známý už od fungování šéfa Hitlerjugend, který tvrdil, že stačí jedna generace a národ, německý národ je sfašizovaný stoprocentně. Jedna generace. A já bych byl rád, aby se Baldur von Schirach mílil, aby tato generace těch třicátníků, čtyřicátníků, američtí sociologové jim říkají lost generation, ztracená generace, tak aby nebyla ten předěl a aby ta další, mladá, nejmladší generace, aby byla rozumnější a trošičku více myslela na svou vlastní budoucnost. Tito lidé, kteří takhle hovoří, tak Všichni nekoukají, jak bude za týden, za rok. Oni si neuvědomují, že ten život uteče tak rychle a za chvíli to, na co nadávají, tak bude čekat je. Tak další telefonát. Dobrý odpoledne. Dobrý odpoledne, tady paní Irena a pozdravuji vás. Hlavně chci poděkovat taky, tak jak ten poděkoval, že za, za vaši usilovnou práci a potom bych chtěla těm mladým vzkázat, když tak brečijou nad těma penězma, tak ať aspoň se taky povstanou proti těm muslimům, co tady nás vyžírají. Nechají si centra stavět a neudělají proti tomu nic. Oni jim ty peníze žerou, ti muslimy. Jestli víte, které ty centra, co se teď budou stavět ty čtyři, tam budou žrat peníze mladým, tam budou se rodit 12, 20, a když čtyři manželky, tak to je 40 děcek. 40 dětí porodil, to jim sežerou těm mladým. Ale aby povstali proti aj těm milion chvílek a ti, co, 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 žerou jim peníze, vůbec nic proti tomu neudělají, ale proti svojim rodičům, prarodičům nadávat, urážet, to dokážou. Ale aby otevřeli tam hubu, kde by měli, tak to umlčijou a urážou vlastní maminku, vlastní babičku, dědečka, a svoje vlastní i děti, které se mají narodit, tak těm nechají sežrat ty peníze těmi muslimy, co budou mít od babiše postavené centra, a nebo tady ten koronavir, co ten byl se postavené, aby očkavu, očkování bylo jako v koncentráku. Nikdo nepovstane. A proč? Proč nebojujete proti tomuhle? aby se opravdu zachránil váš život, abyste měli by peníze, které vám žerou vlastně ti islámští lidé, které jdou sem a ještě se tu staví jakási socha, Marie Terezie, ta je taky, žráč peněz, ale do rodičů kopat to umíte. Do prarodičů kopat to umíte. To vlastně jako byste kopli sami do sebe. Povstaňte, bojujte a nenechte se urážet tak, jak tady píšou první zprávy, vyhodijou je tu pravdu vyhodí babiš, zamkne se to, píšete pravdu na sputnik, zamkne se to, protože tam pravda nesmí být slyšet, musí být jenom lež a lež a, lež a pravda prohrála. Tak zatím. Náschle, náschle paní Jirenko. Tak já bych jenom dodal k tomu, co jste říkala, že eh, tam se nejedná jenom o ty asilové domy, které se tady mají stavět v těch, čtyři, v těch čtyřech městech. Ale tady se jedná o to, že ve všech větších městech se staví několik kebabáren. I na mém městě už jsou to 3, 4, 5 kebabáren. A někdo jim to tam musel na tom městě povolit. Některý český starosta nebo úředník, já nevím, kdo to povoloval. A chodí tam ti nejmladší z generace. A berou to úplně jako normálně, že se tam jí halal. Oni ani nevědí, co znamená halální jídlo. Nikdo jim to nevysvětlil. Tady vidím to nebezpečí. Je to už v každém menším městě po celé republice. Je to rozlezlé jako mor kebabárny. Jako mor. Nemyslíte si snad, že ty kebabárny by všechny prosperovaly? Tam se dávají peníze z těch center, i když neprosperují jenom proto, aby tam byli vidět aby si na ně lidi zvykli a aby neprotestovali proti ním. Ale měli by protestovat lidé na těch obcích, na těch, těch, těch zastupitelstvích, že tam nechtějí tyhle ty kebabárny. Na druhou stranu se zruší, šmahem se ruší, tradiční párky v rohlíku, nebo ty, jak se pekly klobásy, protože jsou vepřový, tak se, to, tak se to ruší, to to, to, dnes to se nehodí, a místo toho se dělají kebabárny. Tam by se měli ozvat tím, lidé v těch městech, ty kebabárny by tam neměly dovolit. A tlačit na ty svý volené úředníky, teda zastupitelé, a hm, poukazovat na úředníky, který, který samozřejmě nikdo nevolí, ale který povolují tato svinstva. To je tak. Tak tady mám další telefonát. Dobré odpoledne. Dobrý podvečer do studia, zde kamionák Vás Pícha z Anglie. Pane Vladimíre, já jsem se chtěl zeptat, nevím, jestli už teda někdo na to téma mluvil, ale k tomu sobotnímu nevíte, jestli budete to přenášet nějak obrazem nebo někdo... Nebudeme. Nevím o tom, že by někdo to přenášel, protože nemáme kdo. Možná, že to, že to bude tam děnechytra, možná, že zděnechytra to bude přenášet ale s, určitě si to natočíme na video a to video potom umístíme na naše stránky z toho. Ale jako přímý přínos přenos nevím. Tak. Přímý, přínos přenos asi a dělat nebudem. Jestli by někdo mohl třeba, jak minule Zdenek si to přicedal na tu židli, jestli bych mohl poprosit, protože člověk by se to chtěl účastnit, ale letos se nedostanu a chtěl bych zase tu atmosféru s váma žít, je nejlíp prostě prožívat na tom srazu, protože jsem vždycky jezdil na sraz a líbilo se mi tam a určitě tam bude daleko víc zestů, než bylo ze začátku, tak jestli by někdo mohl to prostě telefonem přenášet a případně trošku s tím zahelíbat, ale jasně, že asi tohle nebudete mít. Že mi tohle asi my jsme si zajistili, zájemné, pane Václavé, tohle... nevím, jestli to nebude dělat Zdenek, protože tam bude, ale my jsme si zajistili, že to bude Iveta natáčet na video, celý průběh a to potom dáme na, na naše stránky a na YouTube. Jo, to, ale o tom, jestli to jako přímým přínosem, nevím přes koho bychom to vysílali, nebo nevím, já tohleto tohleto, nevím, to jsem neřešil a uvidíme. No jinak jsem vám chtěl poděkovat, jak volal Mirek z Německa a uh, opravdu, sice já říkám, je to vaše profese, takže se na tom vyznáte, nebo by to dělat každý, nebo by já vede v těch Hej, men, men, promiňte, hej, hej, promiňte, já vím, že jako ten, na co já telefon, tak já jsem na pocházce s Facebookem a já bohužel nebudu moc slyšet večerní pořád, že jdu ráno do práce brzo ve dvě hodiny, takže tak si to, pustí, tak si to pustíte z archivu potom, no. Jasně, já si to většinou pouštím z archivu, když nemám možnost. Ale jako opravdu klebou dolů, protože ty věci, se člověk díky vám Tak, teď nám to vypadlo. Já to, když se tu rádio na telefonu, no to je s technikou. Já se omlouvám, já radši budu končit. Dobrý, dobrý, pane Vásové, mějte se hezky. Chtěl bych ten pořád vidět naživo, ale uvidím, no, aspoň potom, když tak z archivu, no. Je, chtěl bych to s váma tam prožívat, tu atmosféru. Jasně, ale děkujeme na to, nasklenanou. Na na tak, já se podívám na další SMSky, protože jich tady zase je hodně. A je tady další telefon, tak já vezmu telefon a pak budu zase seminovat SMS-kám, protože už se nám krátí čas... Tak, dobrý, Takže hezký, dobrý hezký, hezký podvečer tady Martin Dukát. Já se omlouvám, že takhle výjimečně volám. E, co se týče toho přenosu, tak pokud, že to půjde, tak ho nějakým způsobem zajistíme a přenášelo by se to na našem Facebooku a na našem YouTube kanálu. Takže pak, když to bude možné, tak se o ten přenos pokusíme. Tohle to jsem chtěl také říct, Vladimíre. Jo, jo, dobrý. Přeju hezký den posluchačům a mějte se hezky. Ahoj, Vladimíre. Ahoj. Tak, tak jste to slyšeli. Dozval se člověk, který se tím zabývá. Na rozdíl ode mě. Tak já se dotám. Dotane... Dobrý den, pane Kapale. Je mi 34 a rozhodně si vážím svých předků a všech lidí, kteří se zasloužili o náš stát a naše dobré bydlo. Bez ohledu na věk. Blbci a debilové jsou v každé věkové kategorii. Čas nám ubíhá naštěstí všem stejně. I mě, dáli Bůh, jednou bude 70. Děkuji za pořád a držme spolu s pozdravem. Ondřej z Mikulova. Pane Ondřej, moc jste mi udělal radost, právě protože vám je 34 let a já jsem vždycky hrozně moc rád, když se ozvou lidé ve vašem věku, tedy v tom věku 30 až 40 let a mají podobné názory jako vy, protože to jsou ti lidé, kteří jsou teď v roli výchovno, výchovné roli svých dětí. A na vás, na tomhle té kategorii, bude záležet budoucí osud naší vlasti. Jak ty děti vychováte, takové potom budeme mít lidi. Moc krát děkuju a přeji, ať se vám ve všem, co děláte, pane Ondří, daří. Tak vemu další sms eh, Pane kapel, moc děkuji za fundované vysvětlení historie ohledně Marie Terezie, Jitka z východních Čech. Ano, ona Marie Terezie nebyla, nebyla žádná milovnice Čechů. To se tady jenom teďka, že? Dobrý podvečer, pane kapelé. Lidé, co závidí rouškovné důchodců, mají klapky na očích. Nevadí jim, že naše vláda dává velké částky na podporu jinam, například na podporu opozice v Bělorusku a hlavně neziskovkám, dále na zalesňování v Moldávii a jiné, co se ani nedozvíme. V pátek jste říkal v pito přítomnosti hosta pana Krejčího, že dnes budete číst nějaký důležitý text. Ještě připomínám a prosím o pozvání pana Ivana Vyskočila. Děkuji, Iva. Tak, ten text vám přečtu. Děkuji, já jsem na něj se zapomněl, protože jsem mi tady ztratil. Tak já musím jít, já si ho musím tady vyvolat, protože už budu pomalu končit. Paní Ivo, moc krát díky za připomenutí. Já na to vždycky zapomenu. Já si ho tady musím najít. Tady je otevřený dopis předsedovi Senátu na Obranu žilie na a Já ten dopis přečtu i s lidmi, kteří ho podepsali. Doufám, že se mi ozdo, o tam objeví. Bylo to napsané 3.9.2020 v ostravě. Vážený pan RNDR Miroš vystečil předseda Senátu České republiky. Vážený pane předsedo Senátu. Ne 1. září jsem měl tu čest doručit vám otevřený dopis v skupiny vědců, vysokoškolských pedagogů, umělců a dalších osobností. Řada z nich je nositelem medaily za zásluhy o stát. Dosud jsem neobdržel v potvrzení o přijetí vašeho dopisu. Nezbývá proto, než se vá na vás obrátit znovu. To on ani nedokázal odpovědět. Soud v Británii hrozící Julianu Assangeovi zcela nezaslouženými a brutálními důsledky proběhne již v pondělí 7. září, tedy dneska. Vaše intervence u britských partnerů jim může na pomoci předejít. Svoboda projevu patří k základním hodnotám demokracie. Kde jinde se o její obranu zasadit než právě v zemích, které ji uznávají stejně jako Česká republika? a jsou našimi spojenci. Angažováním v kauze Juliana Assange dáte najevo, že slova o svobodě a demokracii, která od vás tak často slýcháme, nejsou pouhou frází. Podepsán profesor PHD Erian Keller, CSC, jménem signatářů otevřeného dopisu z prvního 9. k nímž se připojili tito lidé další, Michal Černík, básník. Petr Hájek, šéf redaktor časopisu My a internetové proti Protiprout. Jan Kavan, ex minister zahraničních věcí ČR. Docent PHDR Radim Valenčí, CS, ekonom a vysokoškolský pedagog. A já teď ještě přečtu, ještě přečtu ten, ten původní, ty, jenom ty původní, které které byly podepsány další, ty podepsané. Byl to podepsán bakalář Jaroslav Bašta, historik, ex náměstek ministra zahraničních věcí, signatář Karty 77, ex, ex velvyslanec v Moskvě, ex velvyslanec v Kijevě. Dále PHDR Petr Hampel, PhD, sociolog, tajemník České společnosti pro civilizační studia, profesor PHDR Jan Keller, CSC, sociolog a vysokoškolský pedagog, nositel medaile za zásluhy o stát. Dále profesor PHDR Oskar Krejčí, CSC, politolog a vysokoškolský pedagog. Stanislav Novotný, předseda Asociace nezávislých médií, ex-prezident Policie České republiky. Mudr Marek Obertel, lékař. Lenka Procházková, spisovatelka, signatářka Charty 77, nositelka medaile za zásluhy o stát, docent PHDR, Petr Sack, CSC, sociolog a vysokoškolský pedagog, Michal Semín, spisovatel a překladatel, ex-ředitel občanského institutu, Jan Schneider, bezpečnostní analytik, signatář Charty 77, nositel medaile za zásluhy o stát, PhD. Jozef Skála, CSC, historik a vydavatel internetové reví, inženýr Karel Sís, básník a spisovatel, předseda Unie českých spisovatelů, nositel medaile za zásluhy o stát, docent, inženýr Ilona Švílíková, PhD, ekonomka a vysokoškolská pedagogka, inženýr Jaroslav, Jaroslav Šulc, CSC, makroekonom a ex-náměstek ministra financí, inženýr Alena Vytázková, předsedkyně institutu Aleny Vytázkové, ochrana lidských práv a svobod, nositelka medaile za zásluhy ostát stát, eh, PHDR Vladimíra Vítová, PhD, novinářka a předsedkyně Aliance národních sil, MGA Ivan Vyskočil Herec, nositel medaile za zásluhy o stát, Jiří Zášek, básník, docent PHDR Petr Žantovský, PhD, novinář a spisovatel, nositel medaile za zásluhy od stát. Tak vážení přátelé, tito lidé a mnoho dalších z řad obyčejných lidí se postavilo za Žiliana Sánže, který by měl být dnes soudem ve Velké Británii buď vydán nebo nevydán do Spojených států kdyby byl vydán do Spojených států, tak to znamená konec. To znamená jeho smrt. On by tam nepřežil, on málem nepřežívá ani, ani tady, ve vězení ve Velké Británii. Tak vážení přátelé, protože máme, máme 18.30, tak já se s vámi pro tentokrát musím rozloučit a předám vysílání kladenskému studiu a v 19 hodin budu povídat s panem doktorem europoslancem Ivanem Davidem. Takže zatím do 7 hodin se s vámi loučím.